Královéhradecké Levice přivítali v dohrávce 16. kola Renomia ženské basketbalové ligy Královo pole Brno. Hostující celek přijel povzbuzen dobrými výkony v Eurocupu, kvůli kterému se odkládal původní termín zápasu. Domácí si v případě vítězství mohli zajistit druhé místo po základní části. Brňanky chtěli znovu spoléhat na povodku Renátu Březinovou. Ještě na podzim byla v prvním vzájemném zápase obou týmů se 17 body nejlepší střelkyní Hradce, který v Brně vyhrál 81-63. Teď už se po lednovém přestupu rozcvičovala ve svém rodném městě v zeleném hostujícím dresu. Březinová se rychle pustila do díla a trefila první koš svého týmu v zápase. To už ale KP prohrávalo 0-5 a ztrácelo většinu prvního poločasu. Domácí těžili z dobré obrany, ke které se v tradiční sportovní formulce přidává i rychlý protiútok. Levicím ale především prospěl návrat kapitánky Andreji Klaudové, která jen do poločasu stihla nastřílet 9 bodů. Ve velmi vyrovnaném zápase se Hradec od soupeřek poprvé odpoutal na konci třetí čtvrtiny, kdy šli v rychlém sledu sami na koš Kristýna Čuperková a blesku rychlá Karolína Šotolová. O chvíli později pak po koši Kláry Marečkové byl poprvé v zápase dvouciferný rozdíl ve skóre 60-50. Nejlepší hráčkou závěrečné desetiminutovky byla brněnská Kateřina Zónová. Takhle trefila dvě trojky za 27 sekund a vytáhla KP z Brindy až na dostřel. Zónová byla s 21 body nejlepší střelkyní zápasu. Motivovaná Renáta Březinová se dostala na 15 bodů a touto trojkou 640 sekund před koncem snížila na rozdíl jediného bodu. Hradec ale koncovku zvládl. Vyhrál 79-78 a po základní části Renomia ženské basketbalové ligy skončí druhý. Prohrál jen dvakrát se suverénním ZVVZ USK Praha.